Ahoj, já jsem Maki a vítám dneska se u dalšího Robloxu. Dneska tady mám Vendu. A čus. A dneska tady budeme hrát nějaký fotbal. Jo. Takže jsem zvědavá, právě jsem si... Co mám mačkat? Asi standard game bych dal. OK. Create party? No. Jo, já tě můžu invitenout, nebo ty mě invitneš? Já jsem tě invitla. Maki, jsme spolu v týmu. OK, právě jsme to začali nějak, vůbec jsme nepochopili spíš, jak se to jakoby připojilo a odpojilo, vůbec nevíme. Ale OK, jdeme hrát teda. Kliknutím levým tlačítka můžeš někomu sebrat míč, anebo možná přihrát. Oh, máme kol. A levým, pravým tlačítkem můžeš střílet, když si všimneš. Jo. Yeah. Zajímavý. Jsem tak tak to jsem se netrefila. Seber to! A shiftem můžeš to sprintovat. Dobrý. Náš golman je velmi shiftem dobrý. Shiftem můžu sprintovat, jo, ok. Jo. Co to za schopnost, jak je rychlej? Jen vůbec nevím. Jo, dobře, netrefil se, škoda. On vůbec nepřihrává zmetek. To vůbec nevadí. Oh, Maki má míč, Maki! Střílej! Dobře, střílela jsem. To je těžký celkem střílet, Vendo. Mám míč. Musíš to natáhnout. Sakra. Ještě mám míč. Ne. A stříl. Ne, tak on ho sebral. Ne, patřím, parchant. Nemám abilitku. Dobře. Ježiš, to je takové jako, jak to říct, hektické bych řekla. Jo, no. Hej, kuky má. Že jo, dobrý. Je to fakt mega hektické. Ale, oh. Dobře on. Ale dobrý, jak vyhráváme 2-0, takže to ale dobrý. Ale jako asi to chápem. Levý pravý tlačítko. Jo. Je to jednoduchý, jako by v podstatě na pochopení. Mám míč. Běžím. Myslím si, že to je celkem zábavný. Ne. Dobrý. Střel. O, nevadí. Přímo brankářovi, ale to nevadí, vystřelila jsem si, takže pohodem. Ne, dobrý. Ještě. Ne, Václe. Ne. Sakra. Já jsem zvlášnul špatný. Rychlej. Já jsem zvlášnul špatný, rychlej. No, tlačítko. No, tak teďka jsme... Dobrý. Máme dobrýho golmana, nevím, podle mě ten golman je ale automatický jako počítač. No, určitě. Pojď, Maki, pojď. Běžím. Pozor. Ne! Musela jsem běžet, ale neměla jsem. Mám gol? Tak gol. Máš gol? Natahuj. Skoro. Nevadí. Přihrávej. Maki udělala otočku. Normálně. Teda ten kluk je nějaký dobrý, už dal druhý gol. Ale asistence, Makoušek. Super. Jo a ty dokonce se ti po nějakém čase nabije nějaká super jo, schopnost. Jo, mě už se to nabilo. Že snad jsi rychlejší nebo co? No to je to jsou je s těma bleskama. Aha. Nechápu, proč jde on ke svým. Díky. Dělal piruetu. No, maky pěš. Ne, parchante, dej mi to. To je takový to, když vám někdo vezme míč a vy jste ho chtěl prostě. Chápu. Jak mu to krade. Nahraj. Nebudu ti nahrávat. Ne. No vidíš, mohla jsi nahrát, mohla bys mi... Ale mít... houby nahrát. Ne. Kde je míč? Tady je někde ve vzduchu. Mostu laglo? Maki chce míč. Ono se to laglo. Asi jo. Disconnected. Hej, nevadí. Jak jako, že si máme zkontrolovat internet? Uvidíme. Tak jsme se hezky napojili. Modrý tým sice vyhrál, ale ke konci jsme... Venda se připojil. Já jsem se připojil se v tým... A byl si byl červený. No, takže já jsem prohrál, no. O, v podstatě. Ale teďka jsme někde jako v nějakém... Nevím v čem. Taký lobíčko, že čekáme na další hru, podle mě. Možná jo. Zajímavý. Jo, 24 sekund musíme čekat, tak se chvilku počkáme a dáme další hru. Máme tady další hru. A Vendo, v jakým seš týmu? Červený. Sakra, tak jsme proti sobě. Jo. Aha, já prostě mu to chtěla brát, když je v mém týmu, chápeš to? No, tak jako chtěla jsi, no. Jeď sem. Ne, pojď sem, Václave. To je hajzl. Pojď. To dáme. Makino. No. Pust to. Nepustím. Ne, já ty ti říkám, parchante! Že to pustíš. Ty jsi to pustil. No a co? To je úplně, když se tak vezme, tak to jsou sami fauly.
Jako jo, ale ty vlastně úplně totálně pod ně vlezeš a jo. Sebereš jim to. Ne, nedáš ho. Mám, můžeš ho podkopnout, ty holka. Kurňa. Mě by zajímalo, jak jakoby v podstatě uděláš ten gól. Vůbec. Ahoj. Václave! Jak jako Václave? No Václave. Ty mi taky bereš míče. To nevadím. Vy parchanti. Tak je tohle taková hodně, řekla brutální bych... hra. Ne, nasírací hra. Super. Jak ten kluk může dávat ty goly? Můžeš mi to říct? Nevím. Maki má míč? Jo, dík. Jo, Maki má míč. Ty zmetku, co to bylo? Dobrý, co? To co bylo? Já mám míč, já. Taky jsem nevěděla, co to bylo, ale líbilo se mi to. Dobrý, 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 kdo má čudu? Makina zase, pojď sem. Cože? Hele. Maki, míč, ne, čupko. On to vykopne, dobrý, tak. Odkopni to, pojď. Hezky, hezky. Tak to se mi dost nepovedlo a už ho asi nedoženem. Kurňa! Ale jsme u vás aspoň, to je hlavní. No, to nevím, jestli je dobrý. Jak pro koho, no? To je to nejlepší. Dej kukidyho! Maki, zvedej se, parchanta. Honem! Kurňa! Maki, no vypadni! Ne! Já natahuju! Dej mi to! Přihraj! Co to bylo? No tak. Marek, kde je ten míč? Jak úplně všichni tam... Bože, Maki je na zemi. Ne. Maki, doběž do háje. Maki, trefíš se, netrefíš se. Pechante, já do ní budu narážet. Bože. To je... Václav. Ano. Ty... Parchante, pojď sem. Yes! Protože my už nemáme brankáře, který nemá hápka, nebo už, no, už no, prostě no, nemá no, hápka. No, to záleží hodně na těch HPčkách, podle mě. Tada! A zrovna jsem opět natahovala, to je úplně štělní. Já vás tady podkopu. Ne, opovaž se. Kurňa. Dobrý. Ne, ten klu... To už mohlo být. Ne. Nic takovýho. Vrbič, pojď. Ne. Maki, běž pryč. Maki střílí. Tak ne, prostě ty goly se musím lidi naučit, ale je to fakt dobrá hra. Teda hodně nasírající. Hlavně když jde proti vám Vašek. Jo. Takže vždycky radši buďte ve stejným týmu s tím kamarádem, s kterým hrajete, protože čumte na to, tady to je bitka jako. Totální. Ježíš, to je šílený až. Má ho nějaká holka na šele, ta úplně odkopla, úplně totálně. Dobrý. Kurňa, co to děláte tady? To je fakt úplně jak brzký. Tady prostě házíte jako totální, jak to říct, salta? Jo, říkám to jak wrestling mně přijde. Jo. Makino, nech mi to. Dobrý. Vždyť jsem to odkopla, to už nemohli prostě chytit. Ha, dobrý. Dostali jsme se dál. Dobrý, dej mi to, díky. Okej. Okay. Aspoň to takhle vždycky odkopnu daleko, no, že? No, já se snažím taky, ale já to odkopnu, ale už automaticky mi to někdo vezme, že to ani nestihnu. Jo, taky divný. Kurňa! Pojď, nahraj mi! Jo! Špatný. Špatný. Nevadí. To nevadí, sice prohrajem, ale to vůbec nevadí. Maki to odkopla a je opět na zemi. Kurňa! Musel to někdo zastavit. Jo. Dej mi míč. Ne, jo, dobrý. Hej, to je úplně dementní, jak vy chcete běžet a nejde vám to. Dobrý, já už nikam nejdu. Parchant. Já bych ani nečekal tohleto. Teď už ani nemusíme běžet. Dobře. Sice jsme prohráli, ale to vůbec nevadí. Maki, fotka? Ne, tak ne. Vlastně, ale mám nejvíc, teda z našeho týmu. Já mám level 3. No, vidíš. Hustý.
A 280 nějakých těch coinů jsem dostal, vůbec nevím k čemu. Já level backu teda sice nemám, mám coiny, což je fajn. Ale myslím si, že pro dnešní ukázku by to stačilo. Jo. A my se ještě tak uvidíme do dalšího dílu, pokud by se vám to líbilo, samozřejmě to musíte dát vědět vy. A my se uvidíme u jiného videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.